Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, vítáme vás na vernisáži fotografa Vratislava Nohy a hudebního skladatele Tomáše Kryla s názvem Frekvence můzy. Věřím v setkání. Každé má svůj smysl, každé nás něco učí a nic z toho není náhoda. Světlo a oči. To je to jediné, co potřebuji k tvorbě. Když fotím, ponořím se do sebe a hledám hloubku. Přeji si, aby mé fotografie mluvily. Aby vyvolávaly myšlenky, emoce, a to i ty, které nám nejsou vždy příjemné, ale otevírají cestu k našemu sebepoznání. Umění totiž není jen o kráse, ale i odvaze dívat se tam, kam se běžně bojíme podívat. Od dětství mě provází malování, psaní a vizuální vyprávění. Fotografii jsem se naučil pozorováním světla od mistrů starých, ale i těch současných. Miluji okamžiky, kdy přichází ona pověstná můza. Je smyslná, pomíjivá, ale také nepředvídatelná. Dlouho jsem váhal nad focením aktů, protože to považuji za jeden z nejnáročnějších žánrů. Žena je pro mě nejkrásnější umělecký objekt a tímto děkuji svým modelkám za důvěru, díky níž mohu stvárnit své vize. Spolupráce s Tomášem Krylem je pro mě hluboce propojeným dialogem mezi obrazem, slovem a hudbou. Když skládá, přesně cítí, co chci sdělit. Hudba vdechuje mým fotografiím nový rozměr a díky tomu vznikla i myšlenka frekvence můzy. Prostoru, kde se umění prolíná a vzájemně inspiruje.